Máme tu další bod a to je bod 25, informace o činnosti výborů. Takže prosím předsedy, aby tedy, řekněme, informovali o tom, jak se jim daří ve výborech. A prosím pěkně jenom za sebe, za předkladatele, já budu znovu navrhovat to usnesení, které bylo v tom bodě o zrušení výboru, protože mi bylo doporučeno, že je lepší ho předložit v tomto bodě. Takže to moje usnesení, které jsem navrhoval zvolit předsedu do voradu Honza Meissner a znovu dovolit člena pana kolegu Balíka, tak budeme navrhovat v tomto bodě. Takže pojďme otevřít. Já tu vidím technickou paní Hovorkovou, než dám slovo do diskuze, prosím. Hovorková, Hnutí pro Prahu 11. Já dávám návrh na procedurální hlasování, že bychom pro toto zastupitelstvo, že by nám informace o činnosti výboru a informace o činnosti rady, výbory a rady sdělili písemnou formou, aby to tady nebyl takový ten rychlý kolotoč, kdy někdo něco oddrmolí a nikdo z toho nic nemá, protože všichni se už balí a jdou domů. Děkuju. Tak máme tu návrh na procedurální hlasování, aby se tedy předsedové a členové rady vyjádřili písemně. Nevím sice jakou formou, jestli do e-mailu, jestli můžu poprosit, aby to bylo hlasovatelné. Nemáte konkrétní formu toho písemného stanoviska. E-mail, jestli jakož papír. Pardon? Já jsem neslyšel. A mně jedno, jestli to bude do e-mailu, nebo to vyvěsíte na stránky městské části. Dobře, tak jestli to necháte na nás, dobře, každopádně písemně, pojďme hlasovat tedy o tom procedurálním návrhu nyní. Hlasování číslo 76, pro 10, proti 2, zdrželo se 12, nehlasovalo 7. Tento návrh nebyl přijat. Tímto pokračujeme v bodě informace o činnosti výboru a dávám prostor předsedům, takže konkrétně Marta Šorfová za výbor územního rozvoje životního prostředí. Klub, ano, náš výbor se sešel od minulého zastupitelstva dvakrát a sice na prvním na jednání v červnu jsme hlasovali o lázeňském projektu Medical Spa na Hájích. Tento projekt jsme podpořili, dali jsme tam několik takových jakoby doporučení pro vylepšení. Potom jsme hlasovali nebo projednávali a hlasovali celoměstský významnou změnu územního plánu na Rostylech. Tam jsme se vyjádřili, že trváme na celém usnesení zastupitelstva naší městské části, které se k tomu už vyjadřovalo. A zároveň jsme tam zdůraznili několik věcí, jako že je potřeba tam na povrchu jaksi vracet vodu, která tam jakoby je, takže to bylo další usnesení. A v červenci jsme projednávali bytový dům Mejstříková u Raka, kde jsme dali spoustu výhrad, které k tomuto projektu máme a doporučení, jak by tyto výhrady měl investor řešit. Podařilo se to domluvit tak, že všechny ty výhrady výboru pro územní rozvoj a životní prostředí byly investorem přijaty a projekt podle nich změněn. Další bod jsme měli parkovací dům Šalounova, objemová studie, kde jsme taky dali doporučení výboru, že by bylo potřeba, aby tam bylo co nejvíc parkovacích míst a místo sportoviště na tom horním patře, nebo teda na střeše, že by se mělo upravit sportoviště, které je tam poblíž a není úplně zrekonstruováno, takže by se eventuálně mohlo sportoviště udělat tam. Takže to je krátce. Jinak podrobní usnesení jsou pochopitelně na stránkách městské části, kde jsou všechny další detaily. Tak já děkuji za informace o tomto výboru. Další do diskuze Martin Horák, prosím za finanční výbor. Za finanční výbor. Finanční výbor se sešel dvakrát, 14. července a 1. září, to znamená včera. Jak jsem již avizoval, 14. července byl výbor neusnášení schopný, nicméně jsme si odehráli poměrně zásadní diskusi ohledně AR Delty, která ale byla tím, že jsme byli neusnášení schopný mimo zápis. A včera vlastně jsme se hlavně věnovali zahradám Opatov, usnesení, které jsme tady řešili teď s Sandře, plus vlastně jsme projednávali
projednávali materiály na zastupitelstvo. Zápis vlastně bude samozřejmě k dispozici na webu městské části. Všechno děkuji. Tak také děkuji za informace o činnosti výboru. Pan kolega Petr Souček za kontrolní výbor, prosím. Petr Souček, Jižní město náš domov. Kontrolní výbor se sešel v červnu, nicméně tento kontrolní výbor nebyl řádně ukončen, kde došlo k nešťastnému přerušení tohoto jednání. Nastala situace, kdy já jsem byl asi na půlku tohoto výboru, jsem byl přítomen, pak z důvodu zdravotní indispozice jsem se musel jednání opustit, dále jednání místopředseda Robert Vašíček. Došlo k nějaké slovní komunikaci mezi panem Vašíčkem a panem Štillerem, kdy pan Štiller se choval nevhodně a vulgárně. Místopředseda to chtěl dát do zápisu a tajemnice to nevhodným způsobem ukončila nebo přerušila a to, takže tento jednání tohoto výboru bude dál pokračovat 15., kde budou uzavřeny všechny další body, včetně zápisu a usnesení jednotlivých bodů, které jsme projednali. Tak já děkuji za uvedené informace. Teď prosím ještě, já mám jeden návrh na usnesení právě v situaci s tím kontrolním výborem, takže tam navrhuji výměnu tajemníka nebo tajemnice, že by se vyměnila Kristýna Niklová s Hankou Černou. Já doufám, že to bude ku prospěchu. Takže teď jsem to usnesení dal k dispozici tady návrhovému výboru. Ještě vidím Petra Součka jednou, prosím. Já bych k tomu dal komentář. Protože se to jedná o mojí tajemnici nebo tajemnici mého výboru, tak došlo sice k situaci, která nebyla úplně vhodná a tak, jak by měla být. Nicméně, já bych se svý tajemnice zastal. S paní Černou není úplně jednoduchý jednání, ale z druhé strany je to pracant a své povinnosti v rámci podkladů a všeho plní ne na 100%, ale na 200%. A trošičku mě to zavání tím, když si vezmeme někde nějakou zpětní historii, kde paní Černá se ozvala za v podstatě všechny nebo část členů výborů a komisí a tajemníků a stěžovala si v podstatě na přístup a tedy. A trošku mě to zavání tím, že paní Černá bude odvolána právě z důvodu toho, aby byla umlčena místo toho, aby se ty jednotlivé její připomínky řešily. Možná, že se pletu, ale nicméně mě to z toho lehce vylízá. Takže já určitě to nepodpořím a budu hlasovat proti. Dobře, já děkuji za názor. Od toho je hlasování, aby jsme vyjádřili tím naše stanovisko. Prosím tedy návrhový výbor, aby nás provedl hlasováním. Tak do třetice, ale příspěvky máte dva. Já prosím, mluvte. Jenom nebylo to míněno nic proti Kristýně Niklové, ale na podporu paní Černý. A proti paní Kristýně Černý Niklové nic absolutně nemám. Jo. Pochopili jsme situaci. Předávám slovo návrhovému výboru. Do třetice. Děkuji. Že návrhový výbor obdržel od pana starosty návrh ohledně kontrolního výboru změna tajemníka. Zastupitelstvo městské části Římská 1 odvolává bakalářku Hanu Černou z pozice tajemnice kontrolního výboru. Římská 2 volí Kristýnu Telsak Niklovou tajemnicí kontrolního výboru. Tak, děkuji, pojďme hlasovat. Děkuji. Tak, hlasování 77, pro 11, proti 3, zdrželo se 6, nehlasovalo 9, usnesení přijato nebylo a dávám slovo opět návrhovému výboru.
Ohledně návrhu výboru pro odevzdanou radnici a digitalizaci, chápu-li to správně? Jsme v bodě výboru pro odevzdanou radnici a digitalizaci, nebo? Jsme v bodu výboru pro odevzdanou radnici a digitalizaci, tedy? Jsme v bodě výbory. Obecně jmenuje se to informace o činnosti výboru. Tak v tom případě tu je tedy návrh pana starosty, který už jsme jednou četli ohledně výboru pro odevzdanou radnici a digitalizaci. Jestli tady mám číst ještě znova, nebo jenom zkráceně. Zastupitelstvo Římská 1 bere na vědomí rezignaci inženýra Oldřicha Balíka na pozici místopředsedy výboru a Římská 2 volí inženýra Oldřicha Balíka členem výboru a magistra Jana Meissnera předsedou výboru. Tak, já děkuji za ten návrh. Chce se ještě někdo k tomu usnesení nějak zeptat, nebo tady vidím nějakou diskuzi? Víme, o čem hlasujeme? Tak prosím, pojďme hlasovat nyní. Hlasování 78, pro 16, proti 0, zdrželo se 4, nehlasovalo 9, usnesení přijato nebylo.